Já mám koně, zdravím koně, já mám koně svý. No konečně. Mám koně, zdravím Konečně, že jste přišel. Já mám koně svý. Píchněte už konečně něco týhletý ženský, ať je sticha. Ať já můžu spát. Ale já jsem přišel píchnout injekci vám. A proč? Já tady nedělám žádný cirkus jako tahleta. Já žádnou injekci nepotřebuju, dejte tu injekci jí. Ta paní nemůže dostat žádnou injekci. Její zdravotní stav to neumožňuje. Co mi to tady povídáte? Včera večer jsem viděla, jak sestřička píchala nějakou injekci, tak jí už konečně něco dejte, ať je tady klid. Nedělejte problémy, paní Vilíma. Já dělám problém. Tu injekci vám naordinoval pan doktor, abyste mohla spát. Tak já vám ji dám a pak už vás nechám. Já vůbec nechápu, proč vy mě to říkáte. Vy jste doktor, nebo co jste? Vy vůbec nevím, co jste. Já nejsem doktor, já jsem sanitář. Sanitář? Tu injekci naordinoval váš ošetřující lékař, doktor Valenčík. No jo, doktor Valenčík, to si budu muset s doktorem Valenčíkem promluvit. Jaký má se mnou úmysly, jestli mě bude dávat injekce, který já nechci, který nepotřebuju a který nesnáším. A nesnáším je, abyste mě píchal vy, nějaký sanitář.